Plzeň přijížděla do Liberce jako tým, který v aktuální sezóně ještě v žádné soutěži nepoznal hořkost porážky. Jedinou bodovou ztrátu zaznamenali viktoriáni v sousedním Jablonci a dnešek ukázal, že sever Čech pro západu Čechy není zemí zaslíbenou. Na stadionu Unisi sledovali fanoušci poslední utkání, které zbývalo v šancelize odehrát před reprezentační přestávkou. Domácí Liberec hostil Plzeň a chtěl navázat na vzájemné zápasy z minulého ročníku. V něm totiž Severočeši svého dnešního soupeře dvakrát porazili. Liberec měl v prvních 6 minutách pár dobrých příležitostí. Nejzajímavější byla dalekonosná pomelice, ke které se odhodlal Purzitidis. Hostující brankář ale vytasil kvalitní zákrok a s vypětím všech sil vytěsnil míč nad svou branku. Po 10 minutách hry to byli hosté, kteří měli dvě obrovské šance za sebou. Po přihrávce Kopice to byl nejprve Markovič a poté i Adu, kteří se ocitli v jasné gólové šanci. Oba borci si ale vylámali zuby na domácím brankáři. Hugo Jan Bačkovský předvedl dva fantastické zákroky a díky jeho příspěvku se skóre neměnilo. 22. minuta a Bačkovský pokračoval ve své krasojízdě. Téměř ideální náběh a timing při hlavičce hostujícího Šulce. Klíčové slovo téměř, protože další jasnou brankovou příležitost vyčapal právě Bačkovský, jenž si udělal na stadion Unici letecký den. Ale i na druhé straně přišel vynikající zákrok. Tentokrát však ne od brankáře, ale od vracejícího se obránce Markoviče, který pomohl svému spoluhráči. Domácí Vyšinský o zlomek sekundy prováhal ideální čas na střelu a nakonec se z dobré pozice neprosadil. V 36. minutě mohla být premiéra jako z říše snů pro novou plzeňskou akvizici. 20-letý záložník z Gany, Prince Adu, se totiž prosadil z hranice malého vápna. Radost však dlouho netrvala. Moc se přesunula do rukou VAR-centra a verdikt byl jasný. Kalibrovaná čára ukázala těsný offside a o gol se tak nejednalo. Ospalý druhý poločas probudila až obrovská hrubka brankáře Mariana Tvrdoně. Ten jakoby zapomněl, jaká je úloha brankáře, tedy chytat míče. O pokusu Marka Ichy se totiž nedá se 100% jistotou tvrdit, že to byla střela. I tak skončila brance. Brankář Tvrdoň se pouze začervenal a ušlovil míč v síti. 1-0. Vedení domácích trvalo pouze necelých 10 minut. Ač grafika ukazovala nulu v počtu střel Plzně v druhé půli, ta první byla gólová. Matěj Vidra dostal před vápnem trochu více prostoru a levou nohou se z velké vzdálenosti trefil milimetrově přesně. 1-1. Pro Vidru se jednalo o jeho premiérovou trefu v sezóně. A to svou údajně slabší nohou, klobouk dolů. Jak brankář Tvrdoň v 66. minutě selhal, v nastavení druhého poločasu naopak svému týmu zachránil alespoň remízový stav. Centr Ichy doputoval přesně na hlavu Mikuly, který mohl rozhodnout. Golman Plzně byl ale proti a odčinil tak svou hrubku, kterou před půl hodinou dovolil svému soupeři skórovat. Na stadionu Unisi se tak v zájemném zápase oba týmy rozešly smírně a berou po bodu. FC Slovan Liberec, FC Viktoria Plzeň, 1-1. Tak to vždycky je, to musí dostat po tom pohárovém vandru, když ještě cestuje navíc ven do tempa. Dostali jsme se, ale ten začátek to bylo znát. Já myslím si, že jsme měli dneska na to, aby jsme Plzeň porazili, ale chyběl kousíček. No, samozřejmě darovaný gól jsme dostali, to se stane, ale škoda, že Miky tam byl úplně sám. A v 90. nastavení, trošku kdyby jsme měli štěstí, tak jsme dneska vyhráli, no, ale bohužel nemáme, takže je to 1-1, je to ligový bod s hodně kvalitním soupeřem. Domácí Liberec se zápase radoval z vedení po brance Ichy. O 9 minut později ale vyrovnal na konečných 1-1 Vidra. Záložník Michal Hlavatý připravil svým spoluhráčům už 4 gólové příležitosti. Plzeň inkasovala v lize po 435 minutách a také představila dvě nové posily. Srba Svetozara Markoviče a prince Adua z Gany.